Je 15. dubna a ani dneska nesmí chybět čerstvé Očko News. Zajímá nový videoklip. Rihanna přiznala, že randila s Drakem a Chinasky slaví narozeniny. Psy má novou píseň a celý svět šílí. Na koncertě v Soulu navíc představil Psy k písni Gentleman i nový video a doprovodil ho zase originálním tanečkem. Psy věnoval novou píseň mimo jiné obyvatelům Severní Koreje, která poslední dobou hrozí Západu atomovkou. Video samozřejmě uvidíte na Očku. Rapper Drake prozradil, že kdysi randil s Rihannou. Kanadský hudebník se pak opřel do současného kluka Rihanny Chrise Browna, o kterým řekl, že mu prej závidí jeho úspěch. Navíc Drake prohlásil, že on se na rozdíl od Chrise Browna k Rihanně choval vždy s úctou a nemlátil jí. Zpěvák Adam Lambert má novýho kluka. Po nedávném rozchodu s finským přítelem je Adam znovu zamilovaný. Okouzlil ho americký model a začínající herec Maris Wemby. S finským ex-přítelem se Adam rozešel prý hlavně proto, že na sebe neměli čas. Chinasky slaví letos 20. narozeniny, ovšem fanoušky nechají tak trochu trpět a nebudou koncertovat. Místo vystupování se totiž zavřeli do studia a dělají na nových písničkách. V únoru pak chystají obří koncert v největší pražské hale, kde ty narozeniny pořádně oslaví. Robbie Williams se nechal slyšet, že informace o chystaném duetu s Adele pro jeho příští album nejsou pravdivé. Robbie se prý Adele bojí zeptat a nechce tím kazit jejich přátelství. Po duetu s Adele teď totiž touží snad každý umělec na světě a Robbie nebude naléhat ani přesto, že jsou s Adele kamarádi. Když se rozdával Talent a krása, tak se šla Beyoncé minimálně třikrát, ale aspoň jednu malou vadu má. Je prý pořádně nešikovná. Jak přiznala, často se zraní i při nácviku choreografie. Neustále tak musí maskovat oděrky, modřiny a tržné rány. A teď ještě letem světem koukneme, který celebrity jsme v březnu nejvíc googlili a sledovali na YouTube. Co se Google týče, žebříčku vévodí nová česká mis Gabriela Kratochvílová, které dýchá na záda druhý Justin Bieber. Na YouTube jsme pak nejvíc vyhledávali One Direction, sledovali jsme bomby Bena Kristova, Gangnam Style a samozřejmě taky Harlem Shake.